Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den u krátkého večerního živého vysílání, kdy bych vám chtěla říct o novinkách, které se dějí tady v projektu Detoxikuj život, a zároveň mám pro vás připravené dvě techniky, díky kterým pocítíte v průběhu dne úlevu. První věc, o které bych dneska chtěla mluvit, je kolekce Luna z Luna trička na motivy této knihy, která nesou na zádech poselství. Tato trička vznikala několik měsíců, než jsem byla spokojená s výsledkem, a nejenom s kvalitou a s pohodlností a s tím, že jde o ekologickou bavlnu, ale hlavně jsem chtěla, aby v tričkách byla otisknuta moje energie. Moje energie, která nějakým způsobem je nosná v tom poli, v kterém ji budou vaše děti, pokud budete chtít šířit. Trička budou na mém webu nejpozději teď v pondělí, to znamená na webu barboraenglišová.cz nebo detoxikujživo.cz najdete od pondělí trička Luna z Luna. Druhá věc, o které bych chtěla mluvit, je vědomý kemp, který bude v Asii. Bude v únoru 2025 a bude se odehrávat ve Vietnamu na nádherném místě. Já jsem velmi, ale velmi zvažovala, jaké místo zvolit, protože hlavní nosná linka tohoto kempu je vnitřní síla a vedení k hojnosti. Tudíž jsem hledala místo, které by korespondovalo s tímto záměrem. Věřím, že se mi to podařilo. Musím říct, že jsem viděla hodně, ale toto místo naprosto předčilo moje očekávání. Takže pokud chcete, na mém webu už teď je možnost se ještě přihlásit na vědomý kemp v Asii, ve Vietnamu v únoru 2025. Třetí věc, na kterou se ptáte, knížka Cesta k mému majáku. Knížka, která vyjde už za několik málo týdnů. Knížka, která, jak doufám, přinese do vašeho života něco, co by se dalo nazvat opravdovým začátkem. Protože tato kniha má jasné poselství, nebo chcete-li záměr, a ten zní, aby i ten člověk, který ustrnul na cestě, a aby i ten člověk, který několikrát začal a zase skončil, začal a došel do konce. Nebo aby stále po té cestě se posouval vpřed. Věřím, že moje otevřenost, kombinovaná s otevřeností vaší, kterou na stránkách najdete, a se specifickými technikami, které s vámi naprosto otevřeně sdílím, právě proto, že je mám všechny vyzkoušené, pro vás bude takovou osvěžující změnou a že to bude něco, co vás povede k vašemu majáku v srdci. Takže to jsou takové novinky, o kterých jsem chtěla dneska mluvit, a nyní bych s vámi chtěla sdílet dvě techniky. Ta první technika se týká opravdu úlevného módu ve chvíli, kdy zkrátka máte pocit, že je toho na vás moc a kdy vnímáte víc než dobře, že se ve vás vzdouvá nějaká emoce, která nelze nazývat prospěšnou, a tudíž jste v tlaku, v presu, můžete pociťovat obrovskou, ale obrovskou přemíru stresu, můžete vnímat už i úzkost, bušení srdce a tak dále. Víte, takovou klasikou je soustředění se na váš dech. O tom jste určitě slyšeli, jde o nádech a výdech, vlastně tak začínají i různé meditace. A jde o to, že vy se koncentrujete na svůj nádech a na svůj výdech. Já, když jsem s touto technikou zhruba před 20 lety začínala, nebo jsem ji zkoušela testovat, tak mi došlo, že pro mnohé z nás není tak úplně jednoduchá ve chvíli, kdy začínáte, protože ono se to lehce řekne, ale vy, pokud se soustředíte na váš nádech a poté výdech, tak na vás samozřejmě útočí desítky, stovky myšlenek, které máte v hlavě,
Právě proto, že s touto technikou většinou začnete ve chvíli, kdy vás to už trápí, takže ten tlak je neúnosný. To znamená, je tam přehršel těchto emocí, těchto pocitů a ta neúnosnost je taková, že když vy začnete s nádechem a s výdechem jako takovým, tak se na něj soustředíte malou chvilku a pořád vás to vrací k těm myšlenkám. V takovém případě zní taková ta obecná rada, že se máte opět vrátit k dalšímu nádechu a vlastně jenom přijmout, že jste se odchýlili a pokračovat dál. Ano, to lze, ale je to o tréninku, je to o času, je to o čase a je to o tom, že to musíte opravdu pořád dokola zkoušet, než vlastně pocítíte tu úlevu. Protože pokud se ocitnete v nějaké neprospěšné situaci a je toho na vás opravdu hodně, pokud se ocitnete v situaci, kdy máte pocit, že vyskočíte z kůže, kdy cítíte příval nebo nával zoufalství v steku, bojíte se, že seřvete svoje děti, nebo se bojíte, že zakřičíte na partnera, nebo máte strach, že se neudržíte, zkrátka vnímáte, že už toho je opravdu hodně a neumíte s tím ještě pracovat, tak když se budete i soustředit a velice pozorně jenom na nádech a výdech, tak je více než jisté, že vám do toho tyto myšlenky budou neustále vstupovat. Mně se osvědčila jedna věc, spojit si vizuálně tuto techniku s něčím, na co se můžete soustředit v duchu, ale po té vizuální stránce. To znamená, mně se osvědčila takzvaná duhová osmička. Jak na to? Představte si barvy duhy, každý si představíte ty svoje, například růžovou, žlutou, zelenou, fialovou, modrou, to je úplně jedno. Ale představte si, když cítíte, že to chcete vyzkoušet, duhu. A představte si to spektrum těch barev, které ta vaše duha má. A jakmile to máte, tak si představte obrovskou osmičku. Nahoře je ta osmička trošku plochá a dole také, a mezi tím je to klasická osmička. S touto technikou začnete zcela jednoduše tak, že si vyberete barvu z vaší duhy, první barvu, jedno jakou, dejme tomu třeba zelenou, tudíž si představíte, že ta osmička je zelená. A co máte nyní za úkol? Udržet ve svém podvědomí zelenou osmičku, při nádechu se soustředit na tu část té osmičky, jakože jste malý panáček, který šlape do kopce po té osmičce. Nahoře na té rovině zadržíte dech a dolů se sklouznete jako po tobogánu. Jo? To znamená, vypadá to nějak takto, vy jste dole a je nádech. Při celém tom nádechu si představujete panáčka, jak jde nahoru. Nahoře zadržíte dech, tak jak je vám to příjemný. A při výdechu si vizuálně představte, že ta malá zelená postavička se sklouzne dolů. Plynula. Tam se postaví a znova šlape nahoru. Tudíž ten nádech by měl být velmi hluboký a pomalý a ten výdech nebudete ze sebe tlačit, ale bude klasický. Jo? Nahoře vydržte pár vteřin, tak jak vám to bude příjemný. Jakmile tuto osmičku dokončíte, jdete na to znova, ale změníte barvu. To znamená, vyberete si z toho barevného spektra duhy druhou barvu a začnete na novo. Takže teď můžete mít fialovou osmičku, potom modrou. Já mám vyzkoušeno, že když udržíte vizuální představivost u té barvy a zároveň se budete koncentrovat na ten váš dech, který ale bude mít příběh v tom panáčkovi, který nějakým způsobem po té osmičce rotuje, tak se vám to krásně energeticky propojí do celku, do kterého už je velmi těžké pro vaše myšlenky se dostat. To znamená, pokud budu jenom nadechovat a vydechovat, tak můžu přemýšlet o tom, kdo mi co řekl a tak dále. Pokud ale si budu muset přitom představit z barevného spektra osmičku toho panáčka, jak jde nahoru, jak tam postává. Někdo mi říká, že se mu osvědčilo, když jsem to s klienty zkoušela, když si představí, že se ten panáček jakoby bojí sklouznout dolů a pak se ten panáček sklouzne a jde do jiné barevné osmičky,
tak vám můžu zaručit, že uděláte 2 až 4 tyto osmičky a pocítíte úlevu, protože se odchýlíte z toho energetického bodu, který je pro vás v tu danou aktuální chvíli nesnesitelný. Takže to je první technika, která je takovou SOS technikou, pokud vnímáte, že vaše emoce jsou neprospěšné a že se ubírají směrem, kterým nechcete jít. Druhá technika, kterou bych vám dneska doporučila, je naopak technikou, kterou můžete praktikovat v průběhu celého dne. Je to technika, která se týká vděčnosti, ale opět pojatá trochu jinak, tak, aby to pro vás bylo příjemný, tak, aby to pro vás bylo nějakým způsobem uchopitelný. A je to o tom, že vy se ráno probudíte a představíte si věci v tom sledu, ve kterém vás ten den čekají. Alespoň ty, o kterých víte. Například víte, že musíte jít do práce, nebo víte, že musíte jít na poštu, vyzvednout balík, navštívit rodiče a tak dále, někomu zatelefonovat, je to jedno. Ty činnosti si napíšete do malých odrážek a vaším úkolem bude hned ráno každou tuto odrážku si projít a představit si nejlepší verzi toho, jak by se měla udát. To znamená, například tam máte, jedu do práce, tak si představíte, jak jedete, že potkáváte jenom zelenou na semaforu, nebo že nestojíte v zácpě, nebo že ta cesta je plynulá, nebo pokud jdete pěšky, že se vám dobře jde. Zkrátka a hlavně, že dojedete nebo dojdete v pořádku. A představíte si tu činnost jenom v té nejlepší verzi, to vám zabere 10-30 sekund maximálně a řeknete děkuju za to. Jo, hned po té intenzivní představě. Takhle si během rána můžete během čištění zubů, nebo když jste ještě v posteli, nebo když snídáte, představíte jednu věc za druhou, o kterých víte, že ten den mají přijít. Pokud vy dokážete poděkovat za hladký průběh jakékoliv činnosti, kterou budete dělat v ten daný den, tak v sobě potenciujete nárůst energie vděčnosti. A pokud toto budete dělat pravidelně, toto cvičení, které zvládne každý, protože jste mi psali, že jsou věci, které nejdou, které jsou složité a tak dále, toto zvládne opravdu každý. Moje dcera, které jsou 3 roky, tak toto cvičení dělá ráda a každý den. Představte si zkrátka to, co vás čeká. Představte si, že se to stalo v té nejlepší podobě. Nelpěte na výsledku, ale představte si, že bude ten průběh hladký, že z toho vyjdete tak, jak si přejete, že z toho budete mít dobrou náladu, že bude ten dialog radostný a tak dále a tak dále. Poděkujte, krátce prociťte vděčnost, že to tak je, dál to neskoumejte a jděte k další činnosti. Pokud takto tímto způsobem dokážete zpracovat 5 až 10 činností, u kterých víte, že vás zkrátka čekají, tak uvidíte, že se vaše dny začnou pomaličku proměňovat. Toto jedno malé cvičení může proměnit vaše energetické pole, do kterého budou proudit jen věci, situace a lidi, který s ním budou kompatibilní. Dejte tomu pár dní, vyzkoušejte to a pokud ten průběh během těch prvních pár dní bude jiný, odlišný, než máte pocit, že jste si ráno představili a za co jste poděkovali, tak poděkujte stejně a řekněte jenom děkuju za tuto zkušenost, mělo to tak být. A nechte to být, neskoumejte to, nelpěte na tom, nepozorujte to, zkrátka jenom poděkujte za každou jednu situaci. Takže ráno procítit situace tak, jak byste chtěli, aby se staly, poděkovat, procítit vděčnost v průběhu dne a se stane cokoliv, pouze poděkovat. Uvidíte, co toto cvičení během pár dní začne ve vašem životě proměňovat. Pokud to chviličku vydržíte, pokud to nevzdáte za 1 nebo 2 dny, tak uvidíte výsledek a budu ráda, když mi napíšete do komentáře, jestli to vyzkoušíte, jaká technika si myslíte z těchto dvou, že je spíše pro vás a budu ráda i za vaše zpětné vazby, jak se těšíte na trička a na knihu a hlavně, pokud máte i jakékoliv připomínky,
tak mi je napište klidně do komentáře taky, protože tento projekt stojí na naší společné energii, na naprosté otevřenosti. A to je to, co mě zajímá, a to je jediný důvod, proč mám neustále puzení tvořit dál a dál. Něco, co má smysl. Takže já vám děkuju, že jste přišli na toto večerní, neohlášené, kratší vysílání. Slibuju vám, že příští týden už se dostaneme na klasickou délku, bude jedno téma, bude vysílání, tak jak jste zvyklí, 3/4 hodinky, hodinku. Budu avizovat na Instagramu i v pondělním newsletteru témata na celý měsíc dopředu a budu moc ráda, když tady budete se mnou. A nejen tady, třeba i v Lucerně, 11. prosince anebo 18. prosince tohoto roku. Obě přednášky jsou vyprodané, ale já mám pro vás ještě na každý termín několik vstupenek, které jsem si nechala, abych vám mohla udělat radost. Takže pokud tam chcete jít, pokud chcete dostat pozvání, pokud chcete získat vstupenku na tato setkání, napište mi do komentáře zprávu, napište mi, který datum by vám lépe vyhovoval, jestli 11. nebo 18. prosince, ale co je nejdůležitější, napište mi, proč tam máte být právě vy. A já slibuju, že 5 z vás zcela náhodně, tak jak to nacítím, tu vaši odpověď, do odpovědi napíšu a vstupenky vám ráda předám. Mějte se krásně, děkuju, že jste dneska přišli, děkuju, že tady máme vůbec možnost být, protože ten okamžik, který je právě teď, ten přítomný okamžik, který právě teď probíhá, je z mého pohledu ten jediný reálný, ten jediný, ve kterém můžeme společně něco změnit. Takže já věřím, že to vyzkoušíte a že budete se mnou. Mějte se krásně.